Čus lidi, já vás vítám u dalšího videa. No a dneska si tady samozřejmě sám, bez Kokobína, zahraju. Kokobíne, ježiš, co tady děláš, Kokobíne? Ježiši, fuj, já jsem zedělek. No, dneska tady budeme hrát s Kokobínem No Jumping Obby. No, nejde tady skákat. Asi si z toho všimla. Jdeme rovnou na obíčko. Myslím si, že to nemusíme nějak zdržovat. Můžeme si tady zapnout i Shift Lock. Tady to je easy. Na začátku. Můžeme si strkat? Nemůžeme, škoda. Počístuj. No, nejde to. Škoda. You can. Co to je? Jo, já to chápu. Jo, já to chápu. OK. Teď to musíme dát sem. No, třeba takhle. Tady na to vystoupíš a teď můžeš vylízt. Kokobíne, co tam děláš? Musíš si to zase odvalit. Koukej, já ti to ukážu. I když ne, proč bych ti to ukazoval? Takhle ti to odvalíš. Takhle si to odvalíš. A já skáču. Ne, ono nejde skákat vlastně. Že bych... No a vylezeš. Jak? Vylez prostě po tom žebříku. Co děláš? Prostě stoupni na tu bednu a vylez po žebříku. Na tu bednu. Na tu bednu, no. Halo? Tak jako na tu bednu. Můžeš... Koukej! Tak jsi úplně vypatlaná. Po těch schodech! Aha, a takhle vylezeš. Ach jo, ty jsi fakt divná. Jo, a tady si to proběhne. Ok. Jo, jde to. Jo, complete 10. Easy. Dobře. Jo, těch stěn se můžem dotýkat. Yes, ok. Já dám. Wow, já jsem málem spadnul. Kde jsi? Já padám. Já tam mám checkpoint. Aha, ono to je pomal. Ne, já tam nemám? Co? Kokobíne, počkej. Já lezu. Počkej. Jdeme. I want... A jak to chceš udělat tady? Jo, to je úplně jednoduchý. Já to mám. Jo, je to jednoduchý. Musíš si zapnout Shift Lock. Nebo, jakoby, že je to lehčí. Já už se k tobě nedostanu. Zapneš Shift Lock a teď, no jo, takhle. Yes. Máme to. Tak jdem dál. Krás. Počkej. Mám to. Prostě to musíš projít. Jsi opačně. Ono to spawne opačně. Lol. Počkat. Tak ty... Jo, já tam můžu spadnout. Počkej. Lol. Já čekám, ježiši. Nejde. Koukej, a tady si zapni Shift Lock, nebo... Mama. Jo, bacha. Ať nespadne. Jo. No jde, no, ale já jsem si ho taky nemusel zapínat. Jo. Lol. Dobře mi. Máme 4 smrti, ne. Kámo, já bych rád měl třeba maximálně 30 smrtí. Jako a dneska to nedohrajeme. Já nevím, jako má to fakt hodně stagí, no. 100? Víc, ne? 100, jo. Easy, mám to. Čekám tu na tebe. Kokobíne. Tak si vážně tak pomalá. Já jdu dál. Hej, to mě tady nemůžeš. Aha, počkat. Tak jo, my jsme měli. Tak dělej. Čekám. Tak prostě chození po provaze mi tak nejde. No kámo, tak já nevím, co děláš. Tak já na tebe čekám. Ježiši, fakt tak těžký hrozně. No jo. Kam ty jsi zase spadla? No spadla, no. Tak nejsem moc dobrá, ale provaze podkyně. Ale teďka mi to jde, koukej. Kámo, Kokobíne. Jo, jdu za tebou zpátky. Ne. Zkusím. Co dělám? Kámo, já už mám 7 smrtí. Tak ty... Yes. Ne, Kokobíne. Ale tak fakt už. A kvůli to by si tady dělám smrti. Tak běž dál, no. Kokobíne, já jsem to chtěl udělat s tebou. No tak 30 smrtí nebude, tak jich bude 50, no. Dělej. Hezky pomalinku, klidně můžeš Shift Logem. To dělám. Ty to, jo? Jsi to viděl. Ježiši, fakt hraješ Shift Logem, ale je to tak těžký.
S shiftem je to lehčí, ne právě? Mm. Come on. To teď udělala. Nevím. Ty jsi skipla stage, ne? Ono ti to neskyplo, dalo ti to na začátek. Wow. Kámo, pojď, prosím. Ty, prosím. Kámo, hlavně se snaž, prosím tě, neříkej prosím, hlavně se snaž. Kámo, pojď. Kokovína, tohle už nesmíš pokazit. Yes! Yes! A tady musíš jako spamovat. Jako, já nevím. Nemusíš. Ty jsi to dala? Jo, i bez toho. Co? Tak počkej, já jsem na tebe taky a jo, já jsem spamoval. This ice. Jo, tam byla díra. Wow, tak jdem na. Jenom proběhnu. Ok. To je dobré. Wow. A ty jsi to klouže. Neřekl bych. Jo, bacha, klouže to hodně do stran. Ale je to v pohodě. 25. Zapínám shift. Log. Yes. Lol. Každý na opačné straně. Jo, je to... Yeah. Jsem první. A kdo se ptal? Já jsem na tebe taky předtím čekal. Jsem už u 20 ceničky, pojď. Kokobín, no. Nečekám. Na tebe taky čekal. Vypínám wow, to je hustý. Nesedni si. Co? Ty jedeš nějak divně. Ty jedeš divně. Ty jedeš ve vzduchu. Ty jsi u mě taky ale ve vzduchu. Jo, a zapínám shift. Press shift or the corner bottom order. Jo. Co? Musíš skočit a vypnout shift lock. Teď nejde tady skákat. Ne jako skočit, jakože, koukej. Jakože prostě Jak je? budeš ve vzduchu. Já jsem furt ve vzduchu. No jako ne ve vzduchu. Jo, už jsi tady. A koukej. A jak teď? A skočíš a vypneš shift. Je tak, dík. Jo. Tak, super. Tady zase asi s shiftem, nebo fakt nevím. Jo, jde. Nice. Tady ho nebudu vypínat, tady to takhle jde. Wow, schody, jdu schody. Lego schody. Ty už to máš? Jo, já dělám Lego Co to je to? schody. Jo, aha, jo, takhle. Bacha. Wow. Máš to? Jo, děláš Lego schody. Bacha, tady to klouže na strany. Koukám. Tak. Já jsem dostal 1000 coinů. Yes, mám to. Hezky. Ty kráso, bych to možná hrál s shift logem, ale... Je to hra. Jo? Teď ho vypni, ne? Já jsem ho vypla v letu. No, hezky, Hele, no. závody. Počkej, ale to nejsou závody, ne? 3, 2, 1. Hej, ty jsi vyrazil dřív. Sorry. Co? Ono ti to... Jo, já to chápu. Nesmíš se to dotknout. Jo, shift. Musíš spadnout. Ne, shift log ne. Co? Prostě se toho nesmíš dotknout. Yes. Prostě, že spadneš hrozně malinko. Až budeš na týdle kládě, tak tam musíš jít a takhle jít rychle k tomu. A teď zase jít, jo? Jakože, aby ses nerozbila. Jo, ty už jsi už žlutý, Wow, žlutá, nice. Počkej. Co tady dělá? Jo, tady můžu něco koupit, ale to je za Robuxy. Co tady to? No, tady to je hrozně těžký dle mého, ale dám to. Yes. Máš to? Hezky. Ty kráso. Máš to? Tak určitě. Si vezmu checkpoint. To je určitě lehký. Checkpoint, no to. Já se zatím tady budu točit. Dáš? Jo. Tak to těžký, no. Tady vystoupím, dám si checkpoint a budu na tebe koukat. A budu na tebe hezky. Si zapouzuju. Musíš shiftem, hraješ to shiftem? Jo. Kamo, teď jsem tě viděl. Jo, vidíš mě už? No, teď jak tam kroužíš ze stěnou. Hezky. Teď si ten shift můžeš klidně vypnout. A prostě na to takhle nasedneš. Co děláš, ty lítáš? Nelítám, ty lítáš. A co je lítáš. sakra tady to? Jo, dobrý. Je to co? Jo. To je úplně to?
No, asi jsem to mohla. To máš asi dát dolů. No tak teď si to užij tam, co tak jako budeš dělat. Buď ráda, že mě máš. Takhle vyjdeš a takhle vylezeš. Ty to musíš znova. To si měl každý udělat sám. Dej 10 charakter. No, dobře. Nejde. To ti nebude. Jde to. Jak jsi to Hele, a udělala? musíš na to tmavě... Dobrý. Na cože musím? Aha. Ty si asi myslíš, že jsem úplně blbej, ne? Jo. Wait. Jo, dobrý. Ne, jsem blbej, fakt. Co? Ty koule zabíjej. Jo. Jo, tamhle. To je easy, kokobíne, jak na tomhle můžeš umřít. To je fakt easy hrozně. Jo. Jo, tady zase musíš... Wait. Co? Mně se to nedotklo ani. No. Tady. Ne, jsem blbej. Chceš, no. Já jsem byl nahej. Ježiš, tak já se na tebe zase podívám, jak umíráš. No. Tak můžeš, no. Hráš šiflogem. To je další bez šiflogu, no, tak mi nehrá. Teď musíš na to tmavě hnědý. Jo, tady to tady přejela. Přejela, no. Bacha. Co to je? Nevím, ale je to hrozně divný. Deformovaný. Ne, je to takový zničený, jako. Jo, ty musíš vylízt po té tyči. No, ale je to deformovaný. Je, no. Všechno je tady deformovaný. Wow. Tak teď jsem někde úplně totálně vylez. Co se má dělat tady? Jo. Wow. Ty krása. Kam teď? Já nevím. Ty krása. Tady jsou nějaký blesky? Já si zapnu shift logo. Jo. Ne! Jo, dobrý, tady je už checkpoint. Koukej, já tě povedu, já tam dojdu. Kam mám jít? Čekej. Čum. Jep! Ne, já kvůli tobě mám další smrt. A kam ten? Koukej, sem. No. A sem vyjdeš. Vždycky pomalinku. Aha, tady. A ty to tady můžeš už jako běže proběhnout. A bacha si dej tady, jo? A tady máš checkpoint. Jo, bacha. Dávám si strašně moc velký bacha. Ty kráso, mě to lízne patku, no. Wow, nelízlo. Ty kráso. Pak ty blesky, tam stačí jít prostě vpravo. Já mám dokončím tohle. Ne, já jsem fakt blbej úplně. Kolik máme stejčku? 45. A co kecáš, že to tady má 100 stagí? Tady je týpek na 222. a jmenuje se Watt. Ne, čau. Já jdu. Nemá to 100 stagí. Tady. Jo, tady. Počkat. To nepotřebujeme snad. Jo, dobrý. Sem. Jo. Pojď. Tady je checkpoint. Jo, dobrý, ano. Ty máš... Hej. Bule, já furt umírám. Mám to! Nový mu naučíš. Pojď! Yes! Hezky. To je. To si musíš rychle otočit zase myší, jako předtím. Mám to. To je easy. To je oproti tam, jo. To je oproti tam tomu easy. Wow, jdu do další stejčky. Budeme mít 50. Ježiši, kokobíne. Jako, musíš spíš otáčet tou jako rukou, než jako spíš myší, teda obrazovkou. Jo, teďka mi to jde. Teďka. Wait. Už tam byl. Hezky! Jo, dobře. Jdeme do další stejčky. Já tam dojdu pospátku. Máme to. Aha, dobře. Já jsem to nečekal.
Jak to chceš udělat? Takhle? Jo, ty se musíš zachytit, 69 zpráv v chatu. Ty se musíš... Jo, už to vím. Ježiš, já jsem blbá. Ty se musíš zachytit, jo, to je pravda. No co jít prostě sem? Jo. Tak nic. Ne, nejde to. Mám 31 smrtí. Yes, jsem tady. Já taky, ale málem jsem umřel. A dostal jsem 0 coinů. No, tož nesnáším. Co to je? Počkat, já si zapnu shift lock. Zapni si shift lock, je to lehčí. Jo. Já umřel na posledním. Je dobře. Ty vole, já vždycky, když jdu... Pozor, tak to je mega to. Já se vždycky zachytím. Ježíš, prosím, ať neumřu. Je tam něco těžkýho? Jo, a hodně. Yes. Tak. Co to je? Jak to To mám... se prostě točí. Jak to má udělat? Takhle. To je sus? Pojď. Já jsem už na posledním. Fuj, já to přelez. Teď jsem to přelez už moc. Musíš to jakoby, že... Já vím, jak to mám dělat. Teď jsem byla skoro na konci. Ježíš, já taky. No stačí. Mám to! Je to lehčí s shift logem. Tak. To mi taky někdo musí. 93. Wow, tak ty máš hodně smrt. Wow, jak jsi to teď dala? Dobře. Wow, tady je karamel na zemi. Nebo Takže badlivá čokoláda. Nějaká čokoláda. Wow. Bacha, klouže to. A hodně. Tady jsou koule. A 2, přesně. My jsme taky 2. Hej, ale... Jak? Tak. Jo, musíš jít fakt dobře. Jdu po čokoládě. Bacha, zabij. Můžeš stoupat i na to oranžový, jakoby. Myslím Je to tam jenom na okrasu. To jak chceš ubrzdit? Když to jde normálně, já už jsem dávno zatím. Jo, fakt? Jo. Počkej. Já jsem u 56. A tak nech toho, počkej. Čekám tady. Já jsem si zapl shift lock. Tak pojď. Co to je? Tady něco vyskočilo. Je to? Kokobína. Je to portlo na 18. No, tak to není můj problém. Si portuješ zpátky? To budu mít. To dám. Yes. Já se jdu zpátky. Mám to. Čekám. 51, 52, 50, já jsem na 55. Je, čau. No tak co kecáš, že jsi byla na... A co je tady, co sakra? Počkat. Ne, jsem blbej. Já mám 50 smrtí, teď 50. Je to teleportno na 2, počkat. Tam je to nějaký prokletý. Čekajte, se portnu takhle. Yes. A co se tady má dělat? Prostě to musíš vyvodit. Jo, musíš to, jo. A nesmíš padnout do Jo, tady musíš. Jestli chci dát checkpoint. Nejde dát checkpoint. Hej, co to je? To nevidíš, že to není checkpoint. Ale je to checkpoint. Není oranžovej. A je hlavně na špatném místě. Tak jo. To jsi slepá. Ne. Tak ty vole. Já jdu s shift logem. To těší. Ne, není. Jo, je. Ne, já jsem fakt blbej. Proč? Já nevím, kolik máš smrtí? 103. Haha, mám míň. Já jsem tady. No tak čekej. Čekám. Čekej ty čokoládo. Aha, já jsem karamel. Aha. Ty jsi čokoláda. To kecáš. Ty jsi Co je čokoláda. tady, jo. Duš. Ne, já jsem blbej fakt, úplně. Já nevím. Co to je? Jestli mám to. Čekám. Jo. Jak jsi to dělala? S logem?
Takhle a normálně to jde. To není zase tak těžké. No. Jo, tady to asi taky jinak nepůjde než shift logem. Mám jsem spadnul. Co tady to? Tady to pak je. Mám 60. Prostě to stačí skoro přijít. Škoda. Nedal jsem to. Yes, mám to! Kdy seš? Zatím ne, logicky. Můžeš prostě rychle i. No pojď, hezky. Jo, a to je kolem toho. Já jdu shiftem. Se bojím. Jo, dobrý. Tak Sjíždí to? no, zatím. Já už jsem na 60. Já taky. Jo, dobrý, leze to. Ona je ta láva zatím. Mně to neleze. Kiming the... Nesmíš mít shift tlak. Co je tady to? Jedu, ne! No. Jo, tam je dole plošina. Hustý. Ty jsi to dala? Ne. No, jsem ubral. Ale je to lepší si... Jsi logem? Ty krás. Ne, já vždycky skočím moc brzo. No taky. To skoro měl. Je taky. Já skočím buď moc brzo, Yes, nebo... mám to. Jo, fakt. Jo, Ty 64. Ne, viděla jsi mě? Ne. Já jsem byl hrozně... Já budu mít za chvilku 69 smrtí. Ty kráso. Už jsem jich měla. Yes, čus. Mám 0 coinů jsem dostal. Jak to chceš udělat tady? Takhle? Husy? Tak to bylo hodně divný. Ty. To je hard? Co na to mám? Já nevím. Wrong number. Hej. Psych! 66. 80 jsme... Tak pojď. Počkej, ale jak jsi to udělala? Jo. Co? To je lehký. No, a co jako? Jo, ty musíš nějak vyskočit nahoru. Ty musíš, když seš na to. Ty skáčeš úplně divně. Jo, my to vlastně máme jinak, že jo? Ty to máš jinak, jak já. Vidíš? Lítám. No, lítáš ve vzduchu teď pro mě. Yes, mám to. A když seš ty, tak ty pro mě, jak lítáš. Yes, jsem nahoře, ale teď nevím, kam mám jít. A jako já, jak to chceš udělat? Ty to máš? Ne. Já jsem tam viděl. To musíš jít nahoru. Jak se chceš? Jo, musíš. Jak chceš udělat, se mi tady to... Já jsem spadl. A teď pro mě lítáš ve vzduchu. Nebo ne, lítáš jako ve... Co je bližší? Já chci jít spíš proti směru. Takhle, jsem tady. Jak teď? Teďka musím jít... Pomalinku hezky. Krásová ta kamera mě štve docela, dost jak se mi otáčí. Mám asi tu nejtěžší část. Česko kabína. Tady musíš vylízt. Jak? Prostě vylezeš. Jak to děláš? Prostě, jak Ty jako... lítáš? Ne, nelítám. Já jsem za chvilku tam. Ale strašně blbě ovládá ta kamera. Zdám z první osoby. Ty vole, já jsem spadnul. Kozy. Taky za chvilku spadneš, ne? Je to dost nepříjemný, jak se ti otáčí ta kamera. Prostě furt si s tím... Teď pro mě... Ty vole, ty jsi mě schodila. Ježiš, tak sorry. Nejde to skipnout? Nejde. Co to? Ty už jsi nahoře? Jo. Tak ty jsi... Tak jak jsi to udělala? Normálně. Jak normálně? Tam je takový žebřík. Já to vidím. Ježiš! Jsi spadla? Tak ty vogo. To je fakt hard? Ty vole. Totiž to stačí jen to. Nejhard. Je to hard. Teď vidíš mě, jak lítám ve vzduchu, no. Tak ty... Mě ta plošina ujela. Skvělý. Ty kráso, možná tam jsem.
Prosím, ale jo, ty musíš vylízt odsaď. Já celou dobu les špatně. No, to je hard fakt, ale ty nesmíš stoupnout do červený, ne? Ty vole, mě tady zrovna něco vyskočilo. Počkat. Jo, ty tam furt nedoskočím. Já ještě musím... Tady je žebřík. Ty vole, to je tak těžký fakt. Tady je žebřík. Že tam celou dobu tady. Tak ty! Já to mám, já jsem na té plošině už. Na té vrchní, no. Prosím! Ty vole, já jsem skočil špatně. Já jsem dement. Já skočil moc brzo. Ne. Jsem chtěl aspoň 69 level. Je lepší jít po směru toho kolotoče. Je to rychlejší. Mi přijde. Já to prostě nedám. Já to taky nedávám, v pohodě. Čau. Lezu? Lezu. Jsem nahoře. Jdu proti. Nevím proč. Já zase možná jsem na té plošině za chvilku. Pojď ke mně, plošinko. Yes. Jsem na té plošině, no. Cipnu shift lock. Ty vole, já spadnu. Počkat. Bych neskočil špatně. Mám to! Pojď, kokobíne. Kokobíne, prosím. Kokobíne. Kokobíne, pojď. Ty vole, tady to? Tak to, co je pak dál? Dal jsem to na první pokus, jdu za to, jo. Já už se nevrátím asi. Jo, už jsem tady nahoře. Pojď! Yes! Máš to? Pojď, já už jsem tady dál. Kamo, takhle bych chtěl nakupovat rychle. Rychlostí světla. Ty a co je tady to? Sakra. Počkej. Jo, to nahoře ubírá. Teď to je hra. Tady to je hrozně. Tady to je deformovaný. Hej, tak. Jestli dáme tady to, tak už to ukončíme. Já si myslím, že to ale nedáme. Dobře. Ty to máš už? Ne. Jsem spadl dolů. Kdyby ses na mě taky trošičku díval? Ne, v pohodě, nechci. Já se snažím teď postarat o sebe, já jsem se tady zase, víš? To je lehký. Ty to máš? To zatím? Jo, měním slovo. Prosím, dochytni se! Yes, mám 70. Mám 70, bráško. A jsou tady koule zase. Ty už taky jo, ty tam taky už lezeš. Tak já na tebe počkám, až to dolezeš. No. Už lezu. Au. Lezeš? Dobře. Ty jsi umřela? Ano. Zase? A spadla jsem do vojdu. Tak ono to je docela hard, ty se nesmíš skoro vůbec hitnout, že jo? Jako ty musíš být furt dole, že jo? No. No, tak... Wow. Pojď, kokobíne, já ti věřím. Skoro budu mít. Jo? Prosím. No nic, tak lidi, já jako na kokobína ještě chvilku můžu počkat, ale asi myslím si, že to nedá. Kokobín to bohužel prostě nedokončil, nedává to. Já to dávám. Nedáváš. Hele, Jsem počkej, umřel. chviličku, počkej. No já už nechci čekat, kokobíne, mě už to nebaví, prostě jsi to nedokončila. Počkej, prosím. Kokobíne, nebudu čekat furt, jdu za tebou. Fakt je. Ne, jsem spadnul. Za chvíli tobě nebudu dělat smrti. No tak jo, tak já na tebe ještě chvilku počkám, no teda. Teď jsem polovina, jo?
jsi umřela? Jo, protože já jsem se nějak nezorientovala, ale zase mám sakra. Cože? Dobr. A co se děje? No, jo. To hituje? Jo. Kam lidi, ti to párkrát může hitnout? Ne. Mě to párkrát hitlo. A podle mě mi to nic, jako něco mi to vzalo, no, ale jako nic velkýho. Kamo, nejlepší by to bylo tady to, kdyby jsme tady mohli skákat. No, bylo jak dobrý. A tak je to no jumping že jo, takže. No. Je to disconnectlo! Tak čau. Tak čau. Tak cus. Prosím, dejte like, prosím.